Pačo! Máte tady učitelku? Tak, dobré ráno, milé děti, vážení rodiče, prarodiče, další rodinní příslušníci, já vás tady vítám na vašem prvním dni ve škole. Úplně poprvé jste si sedli do těch laviček, jaký to je? Jak se vám sedí? Dobře, po těch 4 hodinách, až to budete si každý den, tak už vás bude trošku bolet zadeček, možná. To nebude tak pohodlný, ale já věřím, že se vám to bude líbit. A že tu spolu zažijeme spoustu legrace, trochu učení, že jo, to je taky potřeba. A určitě si najdete nové kamarády, někteří z vás se neznáte, někteří se znáte ze školky, že jo, určitě. No a uvidíte, co všechno nového se tady naučíte. Tak a my se naučíme hned na začátku jednu nejdůležitější věc, kterou budete používat ve škole, vlastně po celou dobu školní docházky. Když mi budete něco chtít říct, víte, jak to uděláte? Hezký, někteří to už rovnou udělali, perfektní, takže zvednete ruku. A mým úkolem teď je zjistit, jestli jste tu všichni dneska, kteří byste tu měli být, nebo jestli tu je někdo dokonce navíc, tak to zjistíme, jo? Takže já tu mám seznam a já vždycky řeknu to jméno a ty mi ukážeš, jak se umíš krásně přihlásit, jo? Takže, Balogová Danielka. Takže Balogová Danielka je tady, výborně. Bobová Šarlotka. Taky tady, perfektní. Vodná Kubík. Výborně. Čonka Nikolás. Není. Vítek. Dolečková Michalka. Gáborová Tinka. Tak nejistě. Goliáš Tomáš. Havolcová Danielka. Kavur Davidek. Matoušek Tomášek. Perfektní. Se vám to bude chvilku trošku motat, že jo? Tu máme podobný jména, nebo stejný dokonce. Mazán Adámek. Pecková Domča. Já jsem přeskočila, odehnala Míšu. Pak ho máme tam, je. Petříková Nelinka. Tady. Pilářská Enička. Surmaj Filipek. Tamhle. A Valach Páťa. Zvedni tu ruku. Tak. Je tu někdo z vás, kterého jsem nečetla? Jo. Jo. No vidíš to, jak se jmenuje? Přijdej. Vlade. Ale on to zvládne sám. Radé. A znáš své příjmení? Tak mi ho řekni. Radek Horvá. Dobře, tak já si ti sem napíšu, jo? Takže Radek Horvá. Perfektní. Tak na co jste se těšili nejvíc děti do školy? Já. No, povídej. Tomík, vej. Tak na co se těšil? Do školy. Do školy. A co tu budeme dělat? Na co se těšil? Napsání. Napsání, to je dobrý. Takový student to není, určitě. Tak to je skvělý. Tak, do další, na co jste se těšili ještě? Nelí. Na učení, jo. Na co ještě jste se těšili? Na písmena. Tím budeme začínat, vy? Nebo ty už je umíš? Trošku jo. Trošku jo. Možná už některá znáte, že jo? Na čísla. Takže ty budeš určitě výborná matematička, vej? Ty budeš mi skvěle počítat. Emičko? Taky na čísla. Taky na čísla. Taky na čísla. Takže všichni budete mít rádi matematiku, to jsem ráda. Tymko? Čísla. Taky čísla. A ještě na něco jiného, kromě čísla, jste se těšili. Na paní učitelku. Na co? Taky na psaní. A netěšili jste se na kamarády? Já jo. Já si myslím, tak budete skvělá parta určitě.
je vás docela dost, že jo? Tak si budete moct každý den najít nového kamaráda. Budete se moc lépe poznat. Tak. Já koukám, že vy jste si všichni přinesli kohoutky, že jo? Nebo ne všichni, ale vidím jich tady dost. Tak potom se k tomu dostaneme. Víte, co se s nima dělá s těma kohoutkama? Jo. Jo, a tak co se s nima dělá, Miško? Ty máš takový veliký zrovna, určitě plný až na dno, viď? Jo, tak musí být těžký. Neseš ho? Teda. Tak co se s ním dělá, víš to? Nebo někdo jiný? Dostala. No, ty jsi ho ráno dostala, viď? Asi od rodičů? Ne. Ne? Já už jsem ho měla dlouho. Ale vy se s tím určitě konoutem budete ještě fotit, třeba před školou, nebo tady můžete ve třídě, kdekoliv budete chtít. Ale na konci, než budete odcházet, tak můžete si ten konout rozbalit, pokud si to domluvíte s rodiči, a můžete dát třeba do třídy kamarádům, nebo každý můžete dát ten bonbon, tak si potom domluvíte. Jo? Tak. No a já tu mám pro vás nějakou maličkost. A musíte si něčím zasloužit. Budete jednoduchý, nebojte. Tak já bych se s vámi s každým ráda seznámila. Uděláme to velmi oficiálně, že vstoupnete si vždycky a podáme si ruce, jo? Jako dospělí. Plánete to? Tak jo. A za to, když to zvládnete, tak si můžete vysloužit tuto čokoládu. Tak, ale nejenom, že si stoupnete a řeknete mi hezky své jméno. A řeknete mu třeba jednu jedinou věc mi stačí, kterou máte rádi, nebo co rádi děláte. Tak si to zatím můžete promyslet, co mi řeknete. A nebudete to říkat jenom mě, ale i svým kamarádům, protože my si to budeme vídat každý den, tak aby i ostatní si o vás něco dozvěděli, protože ne všichni se znáte. Tak, kde začneme? Můj dodatí, dobrovolně. Sam. Tak, Miško. Tak, stopni si. Ahoj, Miško. Tak, pověz mi, co rádi děláš. Nebo přijde, to je směrně. Tak ráda maluješ, co rádi? Jo. Ráda maluješ, dobře. Tak to bude skvělá na výpadku, tak tady máš čokoládku. Tak budeme pokračovat tady. Tak můžeš, tak se tady tak tu bezkolovou mám na místě. Co rád děláš? Ty jsi Páťa, viď? Jo. A co rád děláš?
Chodím do školy. Děkuji, ty jsi hodné, děkuju.
vybírat každý den, že jo? Takže my si toho budeme moc vyprávět spousty a spousty. Hned zítra tu spolu budeme 3 hodiny. Dneska tu jsme 1 hodinu, 1 vyučovací hodinu. Dneska nám teda zvonek nezvoní, ale já jsem vám tady zazvonila zvonečkem, tak pak zase na konci zazvoním, jakože už je konec. Ale každou hodinu nám bude ohlašovat zvonek. To zvoní venku na chodbě, zítra to hned poznáte. A vždycky na začátku každé hodiny a na konci zazvoní zvonek, to znamená, že je začátek a že je konec. To si všechno natrénujeme a všechno si zítra řekneme, jo? Zítra máme spoustu práce, tak se na to hlavně pořádně vzpět. Tak, a ještě teďka, abyste třeba mohli si sdílet vaše zážitky. Jestli by někdo chtěl, nemusíte všichni, ale kdo by mi chtěl třeba říct a ostatním spolužákům, co dělali o prázdninách, protože vy jste vlastně měli takové poslední prázdniny před školou, že jo? Někteří předtím chodili do školky. Ty to třeba znají, ale někdo si užíval ty poslední volné dny, ty mohl ještě jít doma a teďka už mu začala ta škola. Tak chtěl by nám už něco povyprávět, než to povídat. Takže jste výlet domali. Filipek a Radeček budeme poslouchat. Danielka. V zoologické zahradě, jo, takže jsi viděla spoustu zvířátek, viď, jaké se ti líbilo nejvíc? Sovička. Jo, tak se nám hlásil. Musíme spočkivit, musíme vás krásně cipat, protože vy se hlásíte všichni, nikdo tady nevykřikuje, to bude asi perfektní třída. To bude asi nejlepší na škole. Tak, povídej. Já jsem se hrál. Jak si hrál? S Lego. Lego, no vidíš, my tu máme taky ve třídě Lego, tak si budete moct přivolat přestávku. Dobrý den. Dobrý den, děti. Moc jsme se na vás těšili. Úplně nejvíce se na vás těšila vaše paní učitelka, se kterou už se někteří znáte. Takhle krásně vám vybavila třídu, vymyslela takovéhle krásné stolečky. Já jsem přišla popřát paní učitelce, ale i rodičům pevné nervy pro letošní školní rok, dětem hodně štěstí a úspěchů v tomto školním roce. Jaké známky byste chtěli dostávat? Jedničky, že jo? A budou dostávat razítka asi před jedničkama, že jo? Nejdůstávám, ale stále bys všechny razítka. Takže vám popřávám hodně úspěchu, ale jaká hodně děti. Máme jednoho nového, viď? Takže teďka, myslím, že by byl ten hodný čas. Nebo ještě, pardon, já jsem zapomněla, ještě nám chtěl někdo vyprávět nějaký zážitek. Co? Ne, tak si to řekneme zítra, to bude lepší, že jo, až tu nebudou všichni ty lidé na vás koukat, jo. To je pak takový trošku znevolnící, že jo. Pak si to všechno povíme. Tak, ale ještě jsem vám chtěla říct, že zítra, to už jsme si řekli, že to budeme tedy spolu ty 3 hodiny. Tak, rodiče dostanou pak informační lístek, takže vy si to pak můžete přečíst, ale jenom to ještě řeknu raději. Takže zítra končí vyučování 10.45 s tím, že děti, které budou chodit do družiny, to začíná vlastně v 11.40, tak tu normálně zůstanou, já tu s nimi budu ve třídě tu hodinu. A kdo by si chtěl tedy své dítě vyzvednout těch 10.45, tak může. Nebo kdo by nemohl nějakým způsobem se ho vyzvednout, tak tu taky může tu hodinu ještě zůstat. Ale pokud by nechodil do družiny, tak 11.40 prostě to vyučování končí. Tak a ve čtvrtek a v pátek už bude mít 4 hodiny, to znamená do 11.40, tak si to pak můžete přečíst. Máte tu kontakt, který jste potřebovali. Taky přijde paní družinářka, takže vám řekne potřebné informace do školní družiny, co budete, ti, kteří máte zájem, docházet. A kdo by měl zájem o
kdo by měl zájem chodit na obědy do školní jídelny, tak si to prosím taky zajistěte včas. Můžete chodit i když nechodíte do družiny nebo když chodíte. Kdyby nechodili do družiny, tak já s nimi jdu po škole normálně na oběd, na obědbají se a pak buď si je vysvědáváte, anebo pokud budou moc chodit sami domů. To si pak domluvíme, kdo jak bude chodit domů, abych měla přehled, že vám nevypustím dítě, to se nebojte, ale zase, abych jsme tady nečekali a nevěděli, jestli si pro ní dojdete, nebo jestli může jít domů sama. Tak, teď možná informace pro děti, byste si to mohli zapamatovat. Tak teďka bedlivě poslouchejte, nazdražte svoje uši, protože zítra si musíte už něco do školy vzít. Já vidím, že někteří jste si vzali už tašky, že? Protože jste to chtěli vyzkoušet, jaký to je. A co tam máte v těch taškách? Máte tam něco? Fakt, že tam něco máte. No tak to je dobrý, jste chtěli asi vyzkoušet tu zátěž, jo? Ale to teprve přijde, to si jako pořád musíte trénovat ty zároveň svaly, abyste to všechno unesli, protože to nebude hračka. Tak, ale zítra do školy si musíte tedy vzít nějakou tu aktovku, kterou už jistě máte. A do té aktovky si dáte co? Napadlo by vás, co byste si tam měli dát? Zkusíme pořád takovýto zvedání ručičky. Takže penál, dobře. A dášku? Desky. Vy si musí desky na sešity nebo na učebnu před. Tady? Máš desky na písmenka a na číslo, taky už si uklidně můžeš vzít. Nelly? Sešity už máš, sešity. Klidně si můžete vzít, co už máte nakoupené a klidně si to, když tak necháte ve škole, jo? Tak, ještě někdo? A my tu budeme takovou jednu přestávku, která je trošku delší. A u té přestávce si dělá ta nejdůležitější věc ve škole. Víte, co to je? Svačínka, no jasně, musíme nakrmit tahle dva dívka, jo? Protože budete vydávat spoustu energie, budete se soustředit, budete dělat spoustu věcí, tak taky přijde hlad. Takže si nezapomeňte sváčů a pití, jo? Abyste neměli žízeň. Tak a pak ještě jedna věc. Vy si přinesete na nožky bačkory, ano, bačkůrky, abyste byli pohodlní. Tak si je taky přibalíte do té aktovky, jo? Pak se zítra naučíme, kde se předzouváme, kde si dáváme věci, máme dole šatnu, tak tam budeme chodit si dávat ty věci, jo? Tak, já se ještě podívám. Jo, a ještě přinesete to, já vám dám potom, rodičům to dám. Tady mám pro vás dotazník, který se vyplňuje každý rok. Je to pro učili školní matriky, tak bych prosila, jestli byste to mohli, protože to zvládnete do zítra vyplnit, což myslím, že nebude problém, a dát to dětem třeba do těch 10 nebo do tašky, aby to přinesli. Tak a poslední, ještě jedna důležitá věc. Já potřebuji, abyste zítra všichni si přinesli úsměvy. Potřebuji, abyste všichni přišli takhle krásně usměvavě jako dneska. Jo, abyste byli naladěni pozitivně, abyste měli úsměv na tváři. Máte to tady taky napsané, tak si toho nezapomeňte přibalit, jo? Do aktovky nebo rovnou na obědě, jak budete jít. Tak, a můžete si během týdne taky nosit už školnický na výtvarnou výchovu, co máte určitě už nakoupené, nebo tělesnou výchovu. Když tak ještě po chvíli počkáme, musíte být všechno hned, protože teďka jsou ty výprodeje, takže klidně můžete si ještě dokoupit. Já jsem vám sem napiskla ještě znovu ten seznam pomoci, který byste měli mít, takže si to v klidu projděte, pročtěte. Takže já to teďka rozdám dětem a děti budou mít tu povinnost to nestratit, donést to domů nebo to předat rodičům a všechno si to doma přečíst, jo? Tak. Tomíko, vydáme tady. No, vše prosím. Jo, a ještě tu koukám tam jedna důležitá věc. Já bych prosila rodiče, jestli bychom se mohli sejít na informační schůzku, nebo prostě obě třídní schůzky. Hnedka co nejdříve na začátku, jak se nám to trošku rozjede a zaběhne a uvidíme, co bude potřeba a domluvit se na určitých věcech. Takže to tam máte také napsané. Kdy se ta schůzka bude konat, tak prosím, jestli byste se mohli dostavit s co nejhodnějším počtu. Stačí samozřejmě jeden zástupce na rodinu, ale nebo po případě, abyste pak, pokud jste tu nějak předali.
Tak to nezapomeňte všichni předat. Víte co, vy jste takový šikovní, já vám dám i ten dotazník. Předáte i ten dotazník rodičům? Co? Jo? No nesmíte dostatit, jo? Něco byste možná zvládli? Vyplníte i ústku, ale spíš asi jenom. Už se někdy všichníte podepsat určitě, že jo? Takže to je vaše, jo? Nemusíte se bát toho dotknout, je to vaše, tu celou hromádku. Vy si můžete vzít domů, tam máte nějakou ňamku, třeba ji použijete, budete mít to nasvačeno, nebo je to osudu, jak budete dělat. Máte tam nějaká krabička. No a tato ta krabička, to vy si klidně můžete používat na sváču. To je taková dobrá krabička, tam si můžete nosit svačinu do školy. Já mám. Jo, to už máš, ty už máš nějakou speciální, viď určitě. Já. To nevadí, já věřím, že někteří už máte krabičku, tak záleží na vás, jak a na peněz je to obchodné. Takže, já nevím, přijdete paní družinářka, ale každou chvíli by tu měla být. Ale já vám, když tak teďka se domůjte s rodiči, nevím, jak to máte, zkušená s těmi slovnosti, takže to je to ve vaší kompetenci. Takže můžete teďka si hodně povídat s kamarádem a já se budu teď volat rodiče, ale váš podpis o rozhodnutí o přijetí vlastně vašich dětí, aby vám mohla dát ten papír do domu.